tady na severu. Když nezapadnete mezi ostatní, život se s vámi nemazlí. A obzvláště s Normem. Co je to za medvěda, že neumí ani lovit? Si nás vyfoťte, ať máte něco na památku. Ale když se jeho domov ocitne v ohrožení... Lidé zabírají naši zem. A teď zapláčete, hoši, Karibu jede! Já ho chci! Konečně pozná... Stěhují se k nám lidi, jo, a až z Floridy. Jaký osud ho čeká? Vydej se do města, Norme, a rozmluvím to, ať sem nejezdí. Ale chci nějaké pomocníky. Tyhle skrčky? Dupni na něj, chce ti ukázat, kolik vydrží. Dočkej času. Jste frajeři. V lednu uvidíte. Čeká nás vážně moc práce. Jenže co si takový medvěd ve městě počne? To je ale naprosto dokonalý převlek a ještě k tomu ten hrozný puch. To mám rád jako pochvalu, pane. Ale když přijde na věc... Já na té Arktidě ale zbohatnu, postavím tam bytovky, nákupní centra. To je můj domov. Verok právníka a řev zaregistrovat, to bude vyzvánění. Nebude normální. Musíme ho nějak zastavit. Někdo jde. Chovejte se normálně. Ale ne takhle. Být Normem. Přesvědč lidi, aby ti pomohli. No a já vím jak. Tanečníci na parket. A teď jim vytřeme zrak, hoši. Dámy a pánové, Norm ze severu. Lumíci, pozor! Dočkej času. Teď už chápu, proč tomu říkají betonová džungle. Bonton Film uvádí Ledová sezóna. Hurá, večeře! Co je? Mám těžké kosti. Od 14. ledna 2016 ve vašich kinech.